To jsou, vole, napíšu kola, to jsou takovýhle kola kulatý, to je na hovno kola. Já to mu bere. Ty kola se napíšu, musím je vyměnit. Dobrý, stůj. Dobrý, jo, vole, pánu, dobrý, hele, mám to puštěný, jo. Co? Tam nebo zpátky? Vlastně to zkusím znova. Tak si tam dej 4x4. No, řekni to tady moc, já to ještě tak pojď ty do bitku. Ale o variátoru už je to, dobrý. Už to zabírá všechno. Pozor z kamery. Jo, jo. Ze záběru. Pojď ty do bitku. Ale fakt tam něco klepe. Něco tam klepe, nějaký plech nebo něco. Číslo 2, konečně s předkem. Předek, v závěrku. Tak, a navíjak si pomoct. A netočí! To je jak když řeknu toč to, vole. Ty vole. Oj, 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 oj. Pojď, pojď. Jo, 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 pojď. Jo, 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 jo. To je masakr, ty vole. Pojď, pojď, pojď! Pojď! Esky! Pojď! Do prdele! Pojď! Trošku si zaudí! Malinko jenom. Jenom trošku, neúplně pojmenu. Přichom si hlavně dlouho nebo už nebachuj. Tam vysíš na spodku tady. Nemáš závěrky na sobě. Máš závěrky. No? Pojď dopředu. Zahníme dolů jenom. Vakra ne, vakra nohy, ty vole, to nespadneš. Ani píču. Stav já, vole. Hele, vole. Já tam nemám tolik místa na video, ty vole. Pojď to nejezdí tak daleko příště. No, pojď sem jenom. Už tady stůj, ale do podzimu. Už to tam je. Ale druhý stále by to dal. Já si ho to stůj. Ještě kousek. Dobrý, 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 dobrý. Ty vole, takový pěkný kluk jsem byl. Hodně se načkuji.